Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 6 plus 5 plus, odčítání 14 minus 15 minus, strana 8, cvičení 1. Přečteme si zadání, příklady graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpovědi. K řešení úkolů použijte obrázek grafické znázornění, vybarvením a škrtáním mincí proveďte dvěma způsoby. Pustíme se do slovní úlohy A. Čteme. Iva měla 19 korun a koupila v drogérii venkovní teploměr. Kolik korun jí zbylo? Pustíme se do zápisu. Takže nejdříve Iva měla. Zjistíme tady. 19 korun. A tady je napsáno, že dvěma způsoby znázorní. Takže 19, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Paráda. A 19 tady, juj, 5 plus 5 je 10, 12, 14, 16, 18 a do 19 ještě koruna. 19, výborně. Koupila v drogerii, takže půjdem do tohohle obchodu. Venkovní teploměr, lékařský teploměr, venkovní teploměr. A stojí zde 14 korun a my zaplatíme

rovná se 5. Otázka, kolik korun jí zbylo, takže jednalo se o Ivu, žádnou jí, takže v odpovědi Evě zbylo 5 korun. A ne Evě, ale Ivě, to jsem se přeřekl. Takže Ivě, na začátku velké písmeno, i vě, v e s háčkem, pozor na to, i zbylo, zbylo, jak píšeme, zbylo. S Stvrdím. Zbylo. Máme to tady napsáno. A jinak, zbylo je příbuzné ke slovu být, výjmenovanému slovu. Zbylo pět korun. Pět. Ko. Run. Tak. E, špatně. Ko. Run. Už se myslím, že jsem na konci slova, už bych zapomněl písmeno korun na konci tečka. Takže odpověď napsaná, všechno vypočítáno, hotovo, teď vy.